večer, dámy a pánové. Dobrý večer vám u televizních obrazovek přeje Ota Karbrousek a Caruso Show speciál věnovaný skupině Lunatic. Ano, tento fenomén ovládl naše rodiny, naše rodinné příbytky, všechny transistorové rády a kazetové magnetofony na plné pecky hrají písně této skupiny a tudíž jsme se rozhodli věnovat jeden pořad právě této skupině, takže všichni soutěžící budou zpívat pouze písně skupiny Lunatic a zároveň jsme se rozhodli, že porotou bude skupina Lunatic. Takže dovolte, abych pozval Vaška, Martina, Davida a Aleše na scénu. Jsou tady Lunatic! Fenomén dnešních dnů. Ne, potlesk. No, tak. Tak fajn, kluci, porodci nám musí zaspívat. Co nám zaspíváte? Takže tu první závist. Závist. A je to z druhé desky Nohama na zemi. Tak buďme nohama na zemi a závist. Dobře. Lunatic! Yeah.
co se ti na nich líbí? Jsou hezký a jejich písničky. Co, maminka má taky ráda písničky Lunety? To nevím. Docela se mi páčí jejich písničky. Hlavně teda máma se mi páčí. Ale není špatná ani táta. Který písničky se ti nejvíc líbí? Máma, on je jako zelná noc. A kterou bys s nima chtěla zaspívat? Mám. Posloucháš často Lunety? Často. Jak často? No skoro každý den. Kolik hodin jim věnuješ? Hodinku. Koho z kluku máš nejradši? Davida. Davida. Chtěla bys přímo Davidovi něco vzkázat? No, přímo Davidovi ne, ale všem, aby jim to dlouho vydrželo a hlavně, aby se nebáli jít dál. Co se vám na nich líbí? No, ze začátku se mi na nich líbilo to, že nebyli tak nafoukaný, no, ale... Nic. Chcete jim něco vzkázat? Aby měli fany nějak hodně. Ale ty písničky brali aspoň trochu vážně. Myslíš, že je neberou vážně? Neberou je vážně. Dělali si z toho srandu. Hlavně s mámi, já to mě docela štve. Jsi moje máma, moje máma, kterou já mám na deši rád. Ty jako zelná víla, co mi dává, se smám. Jsem vždycky mít rozum svůj a v tomhle to nikdy nepoledit. Věděm, že jsem slyšeli Janu Randákovou. Janičko, proč zrovna tahle písnička? Protože je nejhezčí z těch, co zpívají. Jo? I v téhle akustické verzi? Ta je právě nejhezčí a je upřímná. Jo. A jakou muziku ty máš ráda? Kromě Lunetiků, pochopitelně. Vondráčku, takový ty starší hity, Boniem a takový. Jo. Tak se půjdeme zeptat kluků. Kluci musí hodnotit, ale bez bodu, jo? Jenom tak jako slovně říct, co se líbilo, nelíbilo a na závěr teprve vyhlásit vítěze. Takže, to je jedno, jak chcem, že jo. Tak já si myslím, že ty Boniem, že to je dobrá kapela. Mě by zajímalo, proč je ta akustická verze, kluci, koho to napadlo? No tak... To nás napadlo. Všechny asi tak nějak. Protože vlastně ta původní verze už byla ohraná a nám se ta písnička hodně líbí, protože vlastně nás udělala ta písnička a je hodně upřímná, tak jsme chtěli udělat akustickou verzi, natočili jsme ji v Belgii a myslím si, že nejhezčí od nás. Kdo hraje na kytaru? Na kytaru hraje kamarád. Kytarista. Jo, já myslel, že někdo z vás se naučil. Ne, tady to ne, tady to bychom ne, neprošlo to. Já jenom na elektriku. Čas, jinak, ale jako jak, do zeptat, tak Janičku. Já bych se chtěl zeptat, jak dlouho třeba zpíváš, nebo... Mám asi 6 let. 6 let. A nějak se tomu věnovala? Zpívat. No, já jsem podělal do sboru a teď se chci dát na solový zpěv, protože hraju na kytaru, tak to chci sklopit dohromady. Ne, že to je super. Ty zpíváš pěkně. Děkuju. Já obdivuju tu odvahu. Já bych sám takhle nestoupil se nikam. Já musím si schovat za ně. Obdivuju, super je to. Další hlasy? David moc nemluví, takže dneska to bude taková mlčná domácnost od Davida asi. To nechám na nás. Jana Randáková.